Ahoj, já jsem Tommy Bar, vítám vás na kanále Tommy Bar 0904. V dnešním díle nebudu ani vůbec nic říkat, protože jsem se rozhodl, že si otestuju tuto novou v uvozovkách 109. Jedná se o B-1L. Pojďme si říct něco o letounu 109 a vlastně jeho prvopočátcích. Stíhací Bf-109 byl již v prvních dnech války páteří stíhací složky Luftwaffe a zůstal hlavním typem stíhacího letectva i v jejím průběhu. I když závěrečné verze měly již pramálo společného se svými předchůdci. Vlastní vývoj proslulé 109 začal již v roce 1934. Luftwaffe zadala vývoj moderního stíhacího letadla u několika firem. Ale v závěru soutěže bylo zřejmé, že hlavní soupeři budou pouze dva. Heinkel 112 a Bf 109. Oba typy byly moderní celokovové dolnoplošníky, ale Bf 109 byl nepopiratelně lepší. Nutno dodat, že tvůrce Bf 109, profesor Willy Messerschmitt, byl také razantnějším obchodníkem s lepšími politickými konexemi. A i když se Heinkel 112 stavěl v malé sérii, do výzbroje Luftwaffe nebyl nikdy přijat. První prototyp Bf 109 V-1 ještě letal s britským motorem Rolls-Royce Kestrel a byly na něm patrné využité zkušenosti Willyho Messerschmitta z konstrukce sportovního typu Bf 108 Typhoon. První tři prototypy zvládly úspěšně zkoušky a v roce 1936 byla objednána sériová stavba Bf 109B s motorem Jumo 210A o výkonu 610 koní. Beru zpět koní. Vrtule byla nestavitelná, dvoulistá a výzbroj tvořily 3 kulomety puškové ráže 7,92. První stroje absolvovaly křest ohněm ve španělské občanské válce, kde nové ruské stíhačky I-16 Polikarpov tlačily starší typy do defenzívy. Bf 109 se osvědčily a bylo rozhodnuto stavět velkou sérii. Verze Bf 109B však i po užití stavitelné vrtule stále trpěla slabou výzbrojí a proto další verze Bf 109C nesla další kulomety v upraveném křídle. S novým motorem přicházeli Bf 109C s následným Bf 109D v roce 1938. Přes posilování výzbroje na standard 5 kulometrů a zvyšování výkonu motoru byla nakonec připravovaná na dosti radikální změna stroje. Jejím srdcem byl Daimler-Benz DB601 a i drak letounu doznal významných změn. Aerodynamicky nevýhodný velký chladič podpřídí byl přesunut do křídel a stroj byl vybaven třílistou vrtulí. Ovšem, to už se bavíme o úplně jiném stroji. Nicméně, jako taková krátká ukázka nebo ukázka počtení z historie tohoto letounu a o jeho vzniku, si myslím, že to bude plně dostačující. A teď se pojďme podívat na moje opravdu nevábné létání s tímto letounem. Když se na to podíváte, tak zkrátka dobře, mám pouze trup, chladič ještě nemám. A samozřejmě nemám vůbec nic okolo. Je to podle mýho názoru dosti tristní, takže se pojďte podívat, jak to krásně lamím. Tak máme tady bastoň a jsme v kabině tohoto zajímavého letounu, který je poháněn dvoulistou vrtulí. No, já jsem s ním letěl samozřejmě, dal jsem si s ním cvičnej let, ale musím se přiznat, že na mě ale vůbec nějakým způsobem nezapůsobil. Nějak jsem se s ním neskamarádil, schází mu podle mého názoru v Holině hodně věcí a mezi tou nejhlavnější je právě ta rychlost. Všichni mě tvrdili, abych vydržel a abych si s ním zalítal, abych ho vzal na milost. Ale tak jako zkusím to, samozřejmě uvidím. Kabina, vidíte, že jsou tady změny. Je to úplně něco jiného, než na co jsme zvyklí v klasické 109. Musíme brát potaz, že to je jeden z prvních Messerschmittů 109. Takže na to, co jste zvyklí například u Gustava, tak tady zkrátka dobře ani moc tak nenajdete, trošičku přeházené je to. Nicméně
ve své podstatě je to dosti podobné, ale no, jak se říká, uvidíme. Tak výhled z kabiny, já to myslím, že to je pěkný, odsunovací sklo tady, no, je to teda zajímavé. Tak, nasloupáme si, vidíte tady ještě typickou vzpěru na výškovce, to už s dalšími typy nakonec i zmizelo, byla vystužená tak, aby to tam nemuselo být. A těch změn vůbec proběhlo strašně moc, jak už jsem se zmiňoval, tady je ten chladič, nakonec se přesunul sem do křídel. No, jak říkám, změn v draku bylo mnoholi. Takže já myslím, že se budu muset vysápat hodně vysoko, nebo dosti vysoko, abych měl potom energii v uvozovce a ty dva kulomety ráže 792 aspoň trošku zkusil použít. Tak uvidím, jak se mě zadaří, ale moc si od toho neslibuju. Tak vyhlídl jsem si tady Hurricana, který tady obtěžuje naší 111. Nějaký Jakub. Ale já nevím. Nějak ho nemůžu dohnat pořádně. Myslím si, že s obratností budu na tom mnohem hůř, jak ten Hurricane. Z rychlostí si myslím, že to bude úplně v prdeli. Prostě nevím. A samozřejmě palebná síla 2 kilometrů, to se nemůže rovnat s palebnou sílou 8 kilometrů. No tak Heinkel, ten je ztracený, ten je v hajzlu. Ale jak říkám, je to tím, že prostě ta rychlost tohle letadla, to je fakt něco otřesné. No, zásah za 60, výborně. A teďkon, říkám, nemám energii, jo, prostě to je neždězdí tohle letadlo. Ale ono je to možná tím, že já jsem zvyklý samozřejmě lítat tu 109, už jiný 109, tyhle ty potvoráci prostě, nevím, no, tak. Musím si pomoct klapkama. K mému velkému překvapení dostal kritický zásah do křídla. Myslím si, že se mu toho strašně moc stalo. No. Mezitím samozřejmě se všechny ty letadla rozprchla kam si kdesi a jsou daleko. Tak Jakub, ještě jednou ho zkusíme. Máme klapky. Opravdu, já nevím, no, 500 nábojů v prdeli, něco se mi trefil, ale stálo-li to za to, to nevím. Jo, tak stálo, tak Jakub spadnul, no, tak teď se budu pokoušet dotáhnout se ještě někam, kolik je tady enemáků, 1, 2, 3. Ach jo. Tak jestli to stálo za to, nevím, nepřijde mi to moc zábavný, ale jak říkám, snad se to změní, neberte mě prosím vás nějak vážně, protože já si fakt myslím, že já tohle to mám, ty první dojmy, ty nejsou vůbec dobrý, jo, a právě pod tím tlakem těch prvních dojmů já se právě k tomuhle tomu vyjadřuju, což není úplně správně, já myslím, že to je špatný, ale já se nemůžu pomoct, no. Tenhle letoun mi vysloveně nesednul, byl jsem velice zklamaný z jeho výkonu. Tak počkáme si na další enemáky, anebo popřípadně nějakou akci, uvidím, co bude dřív. Tak stalo se přesně to, co jsem si myslel, že se stane. Ten poslední sebou seknul, vidíte, že mám jeden jediný sestřel, úplně neskutečně nudný polítání, prostě otřesný, nepřátelé přišli o všechny stroje a já mám jeden jediný uslintaný sestřel. Strašný lítání, otřesný, hnusný. Tak jako druhou hru máme mapu Essen. Nevím, uvidím. Mámhle je kolega z
tím samým smradem, co mám já. Vím, uvidím. Já říkám, s touhletou 109 jsem se zatím ještě nezžil a nevím, jestli se s ní budu chtít zžít, jo, protože opravdu některá k na mě nezapůsobila. I když samozřejmě teď jsem dostal nějaký ty moduly, respektive jeden, a jeden jsem téměř vyzkoumal, tak si nemyslím, že to bude kdo ví jaký brko. Tak to udělám tak, že zkusím na boost a přímo nahoru, ale na střed nebudu nějakým způsobem uhejbat. Uvidím, na co tady narazím. Doufám, že ne tady do nějakého kolegy. Tak, tamhle už dopředu sice vidím, ale zase bylo by to zbytečně dlouhé. Tak uvidíme. No, tak tamhle Píšutr, Fury a Katalina. Tak to nevím. Samozřejmě nejdřív na ty... Tamhle je ještě Gladiátor, takže zkusím si nabrat nějakou rychlost. Fury. Havok, no tak na Havoka. Určitě ne, si myslím. Zkusíme tamhle toho dvouplošného Furyho. Kterého jsem úplně netrefil, respektive vůbec jsem ho netrefil. Píšutr se snaží do mě střílet. Ten protivný Fury taky. Se přetočí kamera krásně. Nicméně, samozřejmě já mám trošičku stoupavější brko jako oni, takže se přetočíme pěkně křídle. Ano. No, jak říkám. Tohle to je všechno, jenom ne... To byla náhoda, to není nic, co by souvislo s mým leteckým uměním. Ten prostě sebou prásknu a nic jinýho. Takže na tohle to já si teda rozhodně, aha, nějaký nároky nemůžu dělat. Tak tamhle je Gladiátor. Kterýho jsem malinko potrefil. To je ten Fury, tamhle. Gladiátor je odstřelovaný E1, no tak toho srazí jak hovno, že tam má samozřejmě 4 kulomety. Že jsem ho spražil. Fury je tamhle, já radši poletím trošičku, myslím si asi do bezpečí. A zkusím, kolik mám, 600 broků, to ještě ujde. Fury útočí tam na toho Heinkla. S tím dvoukulometným Heinklem to by mohla být taky legrace. Fury je poměrně, co ta 51 Heinkl. To bylo úplně mimózní. Jako musím říct, že Fury se tady vytáčí velice solidně. Jsem docela překvapený a myslím si, že docela zle kouše tam, jo. Že prostě ten jim tam dává pěkný čočky, chlapec. A mají z toho chlapci dost jako problém. No, nicméně, my se půjdeme podívat tam na toho čuďáka. Píšutra a následně tam ještě na toho dalšího Píšutra. Píšutr vůbec není špatný letadlo, člověče, si myslím, teda pokud je v holině, tak už si to nepamatuju. Páne, jo, teda, furt ho tam naháněj. Nějaký King Kong, tak to jsem teda... tak nakonec ho udolali chudáka malého. Tak Píšutr a Píšutr. Plesk. Hezky. Junkers, ten se s tím nemažil. Hned jednoho poslal k zemi. Starý Vítka a jednička. Se jde pro tamhle toho Píšutra. Já se teda obávám, že Píšutr spíš spadne. Assist.
Jo, já jsme nad letištěm, no tak to ne, to je nějaký omyl tohle, tady to nikdy nebude, na to se vám to nikdy vysere. Čluny ne, tady nemá jako au, ty vole, tak to ne, chlapci, to ne, rychle jdu. Tak motor nemá vstřikování, to je klasický karburátor, vidíte, že jakmile stáhnete čumák dolů, tak okamžitě vysadí motor, nebo má tendenci vysadit. Byl to problém všech těch letadel s klasickým plovákovým karburátorem. Tam prostě a zkrátka je to všude stejný. Až potom, když má to letadlo vstřikování, tak pak teprve se to vylepší. No, já vzhledem k tomu, že už je tady poslední dva, a nevím, kde jsou, tamhle já. Greyhound. V lesíku nic nevidím. Oho, havok zrovna. Kdybych měl kanóny, tak dobře, no, by se dalo o tom mluvit. Ale takhle. Havok, ten vás sesmahne, i když byste měli já nevím co. Ještě s těmahle dvouma kulometama do něj, no, tak to teda nevím. Ale proč si nejít pro ránu? Havok to vidí zrovna tak. Jo, ještě Katalína. A jak říkám, bohužel, tento letoun není rychlý, čili, nebo alespoň ne teď v této konfiguraci, ve kterého mám já. Já si myslím, že se na něj můžu vysedat akorát tak jako s prominutím, jo, protože já mám už málo nábojů a mám jich tam 100 a to teda jako rozhodně ne. Dokonce si myslím, že by bylo lepší zkusit tamhle ty obrněný auta, ta štuka je, nevím proč to tam nestřílí. To je špatný, přece do prkínka, to je špatný, ví kokoti. A letiště další až tam. Krystově rány, tak záložní letiště v hajzlu, no, to je teda bezvadný. No, tak už to obsadili. Kurvy jedny. No, tak už mám jenom 4 rány do kulometu. To je bezvadný. A musím zpátky na letiště, a to jako rychle. No, takže to si ještě počkáte, přátelé. No, takže uvidíme. No, tak Havoka jsem našel, vůbec se mi do něj nechce, vás upozorňuji, protože Havok, když nemáte kanon, tak prostě, anebo 12.7 alespoň, tak to si myslím, že bude hodně tvrdý oříšek. Tam je ten Junkers 880, ten se snaží, ale myslím si, že my to prohrajeme na pozemní cíle, protože tamhle už se blížejí další a to bude si myslím velký problém. No, tak... sakra, čuránek. Se do něj nechce zezadu, ale zkusím to na rychlosti, dokud to půjde. No, on to samozřejmě likviduje, jako je to už, díval jsem se mu na kartu, není to vůl, je to už velmi slušný pilot, takže tam je to jasný a teď se bude snažit ulítnout a samozřejmě stříkat, že jo, po nás, po všech okolo. A s touhletou základou, s touhletou potvorou si myslím, že ho nebudu schopný nějakým způsobem dotáhnout natolik, abych ho mohl nějakým způsobem bezpečně zkusit skropit. Ten zásah, no. Byl teda zásah. Ty vole, zbraně zaseklí. Skvěle, no to je fantastický.
tak já to mám ty zbraňové systémy úplně naplno, stejně je to hovno platný. Do háje modravýho, jestli já nejsem nešťastná. No, nic, tak zpátky na letiště. Ach jo. Tak, ten příšerný havok už je tady zase a samozřejmě nám zkusila Katalina zlikvidovat letiště a teďko záleží jenom na tom, jestli se já tomu havokovi dostanu nějak na kobylku a co on nám všechno zničí. Já říkám, tyhle z ty kulomety. Třeba bych nějakou dobrou, šťastnou ránu. Ty vole, už zase ty zbraně skurvený. Já se na to vyseru, ty vole. To je strašný. Prostě ty kulomety nedělají nic. To je neskutečný. To je prostě neuvěřitelný. Neuvěřitelný, neskutečný a prostě na hovno. Utíká mě. No, samozřejmě, no, trefil mě do chladícího systému. No a teďko já jsem v hajzlu s odpuštěním a můžu to celý prostě vypnout, protože jediný co, tak tam je ten Junkers, by nám to mohl vyhrát. Ale to se vlastně nepovede a je to v kýblu. Tak, voda se mi přehrála a já jsem v pjordeli. Takže tím to pro mě skončilo tahle ta hra, protože nemám jak to vychladit. Nastoupat to už asi nebude mít smysl, protože i kdybych nastoupal, tak prostě tam ty vetřelci mě nějakým způsobem dostanou. Bohužel, náš Junkers je totální vemeno z prostě z krávy, prostě neskutečný. Ach jo, to je teda hrůza. Daisy je někde, nevím kde, asi dole. Lítá s tou Katalínou. Ach jo, to je frustrace tohle z toho. To je frustrace, no. Když nemůžu střílet. Ach jo, nemám vyzkoumaný právě ty kulomety. Samozřejmě ani střelivo nemám vyzkoumaný. No a tím pádem je to celý vyřešený za mě. A bohužel ten Junkers, ten si myslím, že letěl jim na letiště, přitom je to naprostý nesmysl. Prostě kdyby vybombardoval cíle, udělal by mnohem, mnohem líp. Bohužel, nestalo se tak. Je to pocas. Já zkusím ještě nemožný narychlo, narychlo přistát. Ne, neskutečný. Jak říkám, s tímhle s tím Sairaitem prostě lítat, podle mýho názoru, nemít kanon, to je tak frustrující, jo. Přitom letouny, který mají 1.7, tak už mají kanon, ruský, pochopitelně, jo, akorát, že ruský letouny hold jsou prostě někde úplně jinde, že jo. Hold, zkrátka, dobře, tady tohle z toho není sovětský letoun. Trvá vám to moc dlouho, no pochopitelně, že nám to trvá moc dlouho, když tam je ten impotentní jantar, není schopný sundat pár tanků do prkínka, když píšu. To je frustrace tohleto, přátelé. Já se na to vykvajznu a půjdu asi do další hry. Tak a třetí hru, doufám, že i poslední, tak máme opět SN. Já jsem za tu druhou hru jsme sice prohráli, ale dostal jsem poměrně dost bodů do výzkumu modulů a povedlo se mě to letadlo téměř celé vyzkoumat, ale opravdu jenom téměř. Není to úplně samozřejmě doplná, ale důležitá věc je, že už mám konečně kulomety, dokonce to stačilo i na zbraně jako takové, takže škoda. Havaroval. Takže jsem zvědav, trošičku se i zlepšila akcelerace, že už nemusím tolik boostovat a letadlo stoupá svých 15 stupňů nahoru. Takže opravdu musím se přiznat, že po vyzkoumání, i když teda to je tragický, vás upozorňuji ty první lety, tak po vyzkoumání zřejmě opět jako vždycky dostanete mnohem, ale opravdu mnohem lepší letadlo. Jak už je tady v téhle hře docela dobrým zvykem. Takže zatím ta změna je tam opravdu na tom stoupání. Jak to bude dál, obratnost a podobné věci, to ještě nevím. Takže
A samozřejmě mě zajímají ty kulomety, které se strašlivě zasekávaly. Byl jsem z toho strašně frustrovaný. Takže třetí hra, no a uvidíme, jak se mě v ní povede. Tak, NMAků je tady mračno, teď jsem viděl krásný sestřel Furyho, tamhle ta MC dvojistovka, ta ho stlačila úplně šíleným způsobem. Teď se tady snaží Gladiátor, to samé s ním provedla, takže super. Myslím si, že nebude zbytí a já budu muset dolů. Dáme na ty rošťáky darební, protože ty se tady snaží pochopitelně provozovat. Aj. Jak říkám, nejsem spokojen stále s tím motorem, prostě, když jako jasně, co bychom chtěli. Neměl by to být nějak zvlášť výkonný motor a také není. Pane, jo, ten toho vydrží, ten Harik. No, nic, nechám ho být. Ať si ho sundají ten ty ořeši. Tamhle letí Buffalo. Má pěkně nakoupeno rychlost. Na ně bych se mohl zkusit pověsit. A se svými 400 náboji ho zkusit ještě nějakým způsobem potrápit. Ups. Buffalo teč. Ups. Má hodně nakoupeno, on to Buffalo, to je totiž super pikobé loprko, vás upozorňuji. A kdo ho nemáte, tak jste silně prohloupili. Tak viděli jste, že ho roztřískali úplně strašným způsobem, tak měl jsem tam alespoň assist, už se, musím se přiznat, už to není taková hrůza, jako v těch prvních hrách, kdy jsem byl opravdu silně frustrovaný. Je tady poslední enemák, bohužel se mě tolik nevedlo, jako v té druhé hře, tam to opravdu nebylo vůbec špatný, to druhá hra, i když jsme ji prohráli, tak jsem dostal poměrně dost bodů. Tak máme ještě 255 nábojů, uvidím, co to udělá. Tady jsou kanóny. Tak, pojďme se na to podívat. Moje Greenhorn. A strmečky. No prdele. Syndrom Římana. Tak dáme si bojovky, klapky. Zkusíme, jak se to s nima točí. No, není to žádná sláva. Ovšem tentokrát musím se přiznat, že ty Němci mě mile překvapili, v dobrém slova smyslu opravdu. Tak, dobře. ...31 na kulometu, to už si myslím, že s tím moc nenadělám. Takže zpátky k letišti, já myslím, že oni toho posledního, buď toho doženou roštípou, myslím si, že to by asi stačilo, uvidíme, jestli třeba bych ještě nemohl dát ještě jednoho do. Tak NMAka jsme nenašli, takže mě nezbyde nic jiného, než se pokusit tady likvidovat ty pozemní cíle, aby jsme alespoň měli nějakou šanci na výhru, a samozřejmě budete mít i nějaké ty body. Jeden je v kýblu. Ta odezva na plyn není úplně nejlepší, takže asi není úplně dobré úplně stahovat plyn.
Protože, jak říkám, než ten motor začne reagovat, tak to chvíli trvá. Takže uvidíme ještě odtočka. No a budeme tady prostě a zkrátka prostě farmit pozemáky. Jsem rozsekal 2:1, paradajka. Ono se to i vyplatí, protože samozřejmě tady v této hře jde o to, aby vám zabrali ty body, takže musíme se snažit. A bylo by dobré, kdyby tamhle ta štuka rychle nabrala nějaký bombičky a začala to likvidovat. Kulometu ještě máme dost a na ty Grehondy to stačí, že tam by neměl být velký problém něco s ním zlikvidovat. Dobře, 2 na průlet, to je dobré. To je dobrý průměr, to je pěkný. Tam bohužel jdou další, takže to je trošičku pitomý, nicméně. Ach jo. Bohužel není to taková zábava, jak jsem si původně představoval. A musím se přiznat, že opravdu mě to moc nebaví s tím letounem lítat. Nepřijde mi vůbec zábavný. Takže asi tak. Aha, tak teď jsem střílel nad. Úplně děsným způsobem. Jsem lama. Nevím, od koho oni dostali takový zásah, že to tam vybouchlo. Nicméně. Klapky. S klapkama se to o poznání lépe otáčí. To je zase fakt, že to ty klapky jako jo, ty tomu pomůžou hodně. Dobře. A píšu trha varoval, ale to je dobré, to je dobře, zaplať pámu za ty dary. Já už jsem se lekl, že ten smeták tady bude lítat do nekonečna. Tak to je fajné, tak to je dobře. To jsem i rád, nepřátelé přišli o všechny stroje. Zkusíme ještě jeden pozemák. A už je konečná 20, super! Tak a úplně opravdu, ale úplně poslední hra, protože tento letoun už mám téměř v topu, chybí mě půlka posledního modulu, což jsou nějaké ty křídla. Tak jsem na to fakt zvědavej a... myslím si, že teď už si můžu dovolit blbnout, takže budu lítat opravdu nad zemí, prostě tak, jak by se lítat nemělo, ale opravdu jenom pro nějakou tu legraci. Takže jdu něco tady zkusit zničit, vy samozřejmě u toho budete spolu se mnou. Tak, jdu na pozemáky jako správný magor, proč taky ne, protože zkrátka dobře, chce se mi. Plesk, výborně. Tak, tamhle Nimrod a Fury. Takže teď se zase pro změnu obtočím. Ula, ty bláho. Nádhera. Střílí po mě protiletadlovka, která je tamhle. Bo Forsy jsou hodně nepříjemní. Fury a Kingfisher, Nimrod. Píšutr, havarovala štuka, ale to je velká škoda. To je velká škoda, to se nemělo stát. Tak, jak jsem už řekl, stoupavost tohoto letounu se pronikavě zlepšila. Opravdu, je to o nějakých 30, možná i víc procent bych to já typoval. A čili, jakmile si koupíte tento letoun, hleďte si ho co nejdřív dostat do fůlu, protože opravdu v základu je to prostě bolest, utrpení a musím se přiznat i dost nepříjemný letoun na létání. Nicméně, jakmile se tento letoun dostane do opravdu topu, není s ním větší, bych řekl já, problém. Protože dobře, docela stoupá, myslím si, že jako na svůj rank a na své zařazení, mimochodem budou mu snižovat BR-ko, takže to bude zase veselější. Budete potkávat opravdu letouny, které by eventuálně proti němu měly létat. Jsem na to velice zvědav, například za Rusáky se mi bohužel nepodařilo, takže to jsem nepotkal, což mě mrzí, ale zase na druhou stranu...
třeba bude někdy do budoucna nějaká šance. Tak Fury. Trefil jsem akorát tak hovno s octem. Fury je nesmírně obratný letoun. To prosím vás pozor na to. Ty vole. Wow, co to provádíš, ty debile? A vaše 109 pochopitelně na něj nemá co do obratnosti, to je jasné. Který opičák se mě tady snažil vyžírat kill? Tak, tamhle máme Nimroda. Ten Fury, takhle, kdyby to nebyl s prominutím začátečník nebo prostě špatný pilot, nevím, co se mu nastalo, tak zkrátka dobře by vás vykroutil úplně bez problémů. Nimrod je neskutečně, a Fury je také strašně obratný letoun, přece jenom je to fabrika na vztlak, dvouplošní. To neuletí vám, pravda, ale vy ho nepřemanévrujete, i když jste se zbláznili. A v tom je samozřejmě síla těchto letounů. A jejich dva kulomety ráže 7-7 také nejsou k zahození. Takže vy jako Němci opravdu musíte i na tyto letouny takové lehké v uvozovkách boomenzumko zkoušet. Plesk, plesk, plesk. Ustřelil jsem mu křídla krásnou dávkou, to se mně teda líbilo. Jak říkám, jakmile už je tohoto letounu letadlo v topu, pak už začne být i trošičku více zábavné. Tamhle ten kluk, no to prostě má můj obdiv, já bych si tím nelítal ani omylem, protože to je doslova do písmene špatný letadlo. Tam stačí opravdu, abyste ho škrábli, a pokud je chudák v základu, tak nemá jedinou šanci, i když pravda, já jsem ho sestřelil až vlastně na po třetí a po čtvrtý, protože určitě ho poškodili, že čadil dosti znatelně. Takže to je jasný, tam jako zase říkám, to jsou všechno ty věci. No, Píšutr P26, tak on, ještě jsou tady, máme ještě 400 nábojů, takže proč to neskusit do Píšutra? Ne, pozdě. Ups. Víte, že zkouší všechno možný. Tak, nechám ho tady kolegovi, který ho tady obstřeluje. A zkusím teda ještě nejpustit jednu dávku. Píšutr zase je obratný, kdyby šel do zatáček, tak s ním toho moc neuděláme. A ten je jasný? Není jasný. Ještě měl bomby. Tak tyhle vidle. Kritičák. OK. Tady slyším za sebou něco. Aha, vrátila se ta V5-ka. Prásk, krásně, upál jsem mu křídlo. A ten Kingfisher jako co? Ty jako... Tak mu to ještě trošku polechtáme. Aby schořel. Doufám, že schoříš. Krásně mě nabíhají bodíky, takže to je taky dobré. Já se otočím, jdu na letiště si nabít a já si myslím, že tento letoun už bez problémů budu mít v topu, protože samozřejmě dost jsem si nastřílel, takže to bude paradajka. Já se tím rozloučím, doufám, že se vám videjko líbilo
A s tímhletím letounem, že si také zalétáte, jak říkám, ze začátku je to za trest letoun. Opravdu věřte mi, za trest. A až opravdu, když bude ve fullu, tak pak teprve se s tím letounem dá nějakým způsobem provozovat nějaké to lítání, ale jinak vás upozorňuji, nic moc. Opravdu nic moc. No a máme konec hry. Vidíte, že až úplně na konci té cesty, která vás čeká, jsem teprve zaznamenal nějaký úspěch a dokonce bych řekl, že ta hra byla i nějakým způsobem zábavná. Tak jsme zpátky v hangáru a modifikace jsou všechny doma, jsou vyzkoumány. Trvalo mě to 5, musím se přiznat, her. Musím se přiznat, že opravdu ze začátku tento letoun mě vůbec nenatchnul. A abych se přiznal, nejsem z něho nějakým způsobem rozněžněn nad ním vůbec ani tentokrát, nebo teď, když už je ve fullu, nějak dvakrát na mě nezapůsobil. To už mě spíš přijde lepší ta F1, která má přece jenom jeden kanon ráže 20 a 2 kulomety ráže 7,92. Má poměrně nízký battle rating, takže se s ní dá poměrně slušně zalétat a samozřejmě je mnohem a mnohem lepší, co se týká palebné síly. Já doufám, že se nenecháte odradit mým negativem a přesto přese všechno vyzkoušíte tento letoun. Opravdu až bude ve fullu, tak pak je teprve poměrně solidní a důstojným nějakým způsobem oponentem svých prostě soupeřů. Uvidíte sami, zkuste si ho, já doufám, že se vám s ním povede létat alespoň tak, abyste byli spokojeni vy a samozřejmě soupeř aby byl zklamán. Mějte se hezky, já vám děkuju za zhlédnutí a doufám, že další video bude neméně hezké. Mějte se, ahoj.